Ahoj, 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 test videa, můžete pozorovat, jak to teda vypadá, můžete posoudit, jaký je zvuk, zároveň vám někde vedle mě dám nahrávaný obraz, jak to vypadá při streamu na telefonu v aplikaci. Už teď můžete napsat do komentářů, co na to říkáte. Nicméně, já vás vítám u tohoto videa. Dneska se podíváme na bezpečnostní kamery od firmy Carneo. Podíváme se na jednu vnitřní, na jednu venkovní. Na tu venkovní momentálně natáčím a celé tohle videjko vlastně chci, nebo ne celé, ale tento úvod chci vlastně použít čistě z tady té kamery. Já si vezmu takhle, jako bych třeba s ní vlogoval, a to je dobré, jsem se dělal na ten náhled na tom telefonu. A myslím si, že i ten zvuk není špatný. A na detail té kamerky se podíváme potom za chvíli, hned co si rozbalíme tu kameru 360-kovou, vlastně otočnou do interiéru. Ale musím říct, že ta venkovní, za ty prachy si myslím, že to vůbec jakoby nevypadá špatně. Tak co vy na to? Jdem se přepnout na klasickou kameru, jdu domů a tam to domakáme, dotočíme, doděláme. Takže jo, já to tady zpátky schovám. A zatím. Takže ještě jednou ahoj, jsme v obyváku, pojďme teda pokračovat. Venkovní kamera je zde. Detail si ukážeme za chviličku. No a tady je ta 360-ková vnitřní kamera. Kdy ty balení jsou dost podobné. Máte zde rychlý start, manuál, no je to v několika jazycích zase, ale není to nic extra složitého. Vy, když si nainstalujete tu aplikaci, dáte plus, přidat kameru, připojíte se na 2.4 Wi-Fi, kamery podporují 2.4 Wi-Fi teda, a přidáte to. Je to dost, bych řekl, jednoduché přidat. Ale koukneme na tu 360, protože na tu jsem se v podstatě neže těšil, ale byl jsem na ní dost zvědavý. Opět detail si dáme potom za chviličku. A v balení se nachází, a je to jako příjemná velikost, taková nic nenormálního, ale hlavně to není nic extra velkého, jak to některé firmy umí. Dále tady je USB, micro USB kabel, moždinka, šroubečky, dokonce je zde adaptér, z čehož vlastně vyplývá, že ta vnitřní kamera lze napájet jakýmkoliv mikro USBčkem z jakéhokoliv adaptéru. U té venkovní, outdoorové, už je to trošičku jiné, tam už máte adaptér přímo na kabelu. A zde je ještě držáček, takže to bych viděl, jasně, držáček se přišroubuje. Dole máte ještě stativově zavít, což je fajn, můžete vymyslet, to jo, tak pogumované, ještě jiné uchycení, ale myslím si, že já to chytnu takhle vzhůru nohama. Obsáhnete samozřejmě celých 360 stupňů. Vnitřně je potom plastová a venkovní má tělo z nějaké slitiny, není to prostě plast. A porovnáme ještě ty parametry. Takže 1080p, to znamená Full HD, komprese videa H264, maximální velikost obrázku 1920x1080, jak říkám, Full HD. Přičemž venkovní má úhel záběru 110 stupňů a tady ta vnitřní, kolik má úhel záběru? 100 stupňů, což je super. No a v podstatě 0 až 355 stupňů s tím dokážete otáčet a nahoru 8 stupňů až 52 stupňů. Obě dvě ty kamery mají mikrofon, mají reproduktor, takže z aplikace můžete mluvit, z kamery to bude mluvit, tak samo můžete odposlouchávat zvuk do aplikace. Má to bezdrátové zabezpečení, ale tak tam už je to na úrovni Wi-Fi připojení, VPA, PSK nebo VPA 2, detekce pohybu, to bychom čekali u všech kamer, snímkování 1 až 25 snímků za sekundu,
u té venkovní by to mělo být obdobné. Přesně tak. Ono potom záleží na těch podmínkách světelných. Obě dvě tyto kamery mají noční přísvit, vnitřní 10 metrů, venkovní 15 metrů. A napájení je teda 12 V ta venkovní a tady ta je logicky 5 V, když je to přes USBčko. Minus 20 stupňů až 50 stupňů to může být venku jako v teplotách. Ta venkovní dokonce až 55 stupňů, ta zvládne trošičku víc, ale minus 20 to mají totožné. IP65 je potom ta venkovní. No SD karty až 128 GB. A to je tak nějak plus minus všechno. Aplikace funguje na Androidu, na iOS, takže v tom bych problém taky neviděl. Já si jdu vzít telefon a hodím vám nějaký ten detailek. Tak štítek, Carneo, 5 V, jak jsem říkal. Repráček, tady máme micro USBčko, resetovací tlačítko a slot pro SD kartu. Jedno tlačítko na mikrofon zde. Spodek, je to pogumované tady ty polokruhy. Jo. Za mě maximálně v pořádku. Jelikož vím, jak vypadá obraz z této venkovní, tak očekávám v podstatě stejnou kvalitu i z té vnitřní. A vy jste to hlavně mohli vidět hned od úvodu toho videa, že jo, co z toho leze. Ten zvuk je tam takový lehce zkreslený, ale není to kamera na natáčení rodinné dovolené. Je to bezpečnostní kamera, tudíž si myslím, že to je maximálně jako dostačující. I hlasitost, když jsem přes aplikaci mluvil, ať to vlastně jde slyšet z té kamery, tak i ta hlasitost mi přišla dostačující. Líbí se mi zde ta dvojtělomená anténa, takže vy si to můžete fakt dobře nastavit. I ten držák je kovový. Tady potom máte dvířka, kde je resetovací tlačítko ze spodu a je tam umístěna SD karta. Tady potom repráček, no a vpřed už to vypadá potom takto. To je v podstatě vše. Zde potom máte připojení toho napájení, je to tady klasickým tady tím přípojem řešeno. A tady pod kloboučkem máte rovněž tlačítko. Já mám tady powerbanku, rovnou to testnem, jestli zvládne kameru napájet i powerbanka. To je kabel celkem fajn dlouhý. No a rovnou bych si ji připojil. A už to svítí. Telefon. A vjedu teda do té aplikace, já vám to dám tady po mé pravé straně. Aha, už se to chytlo, tady začínám natáčet, vypadá to, že se nějak kalibruje, vidíte, jak se to otáčí. Zapnu teda aplikaci, jak můžete vidět outdoorovou, zde mám přidánou, bohužel na jinou Wi-Fi v práci, nicméně dám plusko, přidat zařízení, tady si zvolíte, kde to bylo. Ne, fotoaparát a zámek, kamera, Wi-Fi, zapněte zařízení, mám zapnuté, bliká červeně, takže je v režimu vyhledávání, potvrdím, musím se přepnout na tu 2.4 Wi-Fi, protože bacha prostě na věc, na 5C to nejede, jsme na 2.4, zpátky, další, ukáže se vám QR kód. Vy ho namíříte na kameru, potvrdíte, že se kamera ozvala pípnutím. Na chvíli počkáme a jsme tam. Za mě jako absolutně super propojení vlastně tady této aplikace. Dívejte, je to zaregistrováno, dokončeno. Hopla. A jsme tam, hej. To je úplně mega super. A teďka signál 100%, vpravo nahoře můžu to přejmenovat, můžu udělat screenshot, můžu mluvit. Počkej. To nemyslím.
Jo, jednou to jenom zapnu. Ty jo. To řve hodně dobře. Můžu rovnou obraz nahrávat, jinak samozřejmě, když tam máte SD kartu, můžete si zapnout buď nahrávání non-stop na tu kartu, nebo třeba od 8 do 8 ráno, večer, jak chcete. Máte tam potom teda fotoalbum, když udělám screenshot, tak v tom fotoalbu ten obrázek najdu. Samozřejmě můžete propojit i s cloudem, ale myslím si, že tam už se bude jednat o nějaký poplatek. Jo, a nemali, ale teď jde o to, vypadá to jedno zařízení za $6 na 30 dnů. Je mi to víceméně jedno, protože tam je ta karta, nijak mě to doposavať neobtěžovalo a prostě točím na tu kartu, takže to můžete veselé ignorovat. Co tu mám ještě v nastavení? Informace o zařízení, jasně, IP adresa, síla signálu, automatizace nějaká nastavená, nastavení základních funkcí, indikátor světla, jo, vidíte, že to svítí modře, takže pokud nechcete, ať někdo ví, že to svítí, můžete vypnout, můžete převrátit obrazovku, pokud kameru umístíte vzhůru nohama někde, a časový vodoznak je podle mě fajn zanechat. Nastavení výstrahy, detekce, spínač, alarmu, detektoru pohybu. Jasně, citlivost, takže 3 citlivosti, jakmile zaznamená pohyb, pošle vám to notifikaci. Aha, jde to i na zvuk, to znamená, jakmile zaznamená, nemusí být pohyb, stačí zvuk, hluk, tak opět posílá notifikaci a tady si můžete přidat ten plán časový. Zkusím důležitou věc, co já používám tady jednu kameru doma od jiné značky. Mám tam problém, že když chci zoomovat a prstem si to klasicky chci roztáhnout, tak to nejde. A tady, OK, tak to je super. Tady za prvé tažením po obrazovce, dám si naopak, rovnou otáčím kamerou. Jo, tak my jsme na maximum. Tak. Wow. A nahoru. Aha, a dolů. Teda naopak. No ale důležité je to, že jste schopni ten obraz roztáhnout. Jak říkám, tu, co mám doma, a pak mám ještě jednu jinou, tam prostě si to nepřiblížíte. Já vím, že to je jenom takové jakoby digitální zvětšení, ale i to někdy pomůže oproti tomu, když to prostě nejde. No a ty funkce jsou vlastně u obou těch kamer stejné, co se týká toho nastavení, krom toho otáčení samozřejmě. A jak vidíte, funguje to i přes powerbanku, takže teoreticky, pokud to chcete mít umístěné někde, kde není přístup, dáte tam pořádnou powerbanku, tak to asi vydrží. U té venkovní to zas tak jednoduché nebude, ale můžete vlastně si to udělat svým způsobem, zalohované powerbanku dáte do sítě a když vypadne proud, tak máte jakoby zálohu energie. Dámy a pánové, ode mě je to pro dnešek všechno. Budu rád, když se mi nějakým způsobem vyjadříte, vlastně co si o těch kamerách myslíte. A moment. A pro ty z vás, kteří vydrželi až do konce, mám zde nabídku soutěže. Mám od Carnea i B-Cool sluchátka, pro které tak nějak nemám využití. To celkem zajímavá věc, jsou to rádoby dvě takové powerbanky. Jedno sluchátko, druhé sluchátko, zároveň tady máte, teď nevím, která to je, počkej, jo, rovnou nabíječku, jo? Takže je tady USB-Ačko a rovnou to takto můžete nabíjet. Takže vše, co potřebujete, vlastně v jednom balení. A uděláme si o to soutěž. Vylosu pak ze všech komentářů, ale nejspíš bude fajn, když tam napíšete třeba na začátek toho komentáře Carneo, ať vím, že jste to viděli, ať nevylosuju zbytečně třeba někoho, kdo se ani nedokoukal a ani o té soutěži neví. Super věc. Šup. Teď už je to všechno, mějte se fajn a vidíme se příště. Like, odběr, zvoneček, to je jasné. Ahoj.